Čuksixu se dívejte na vás u dalšího videa, tentokrát to bude malý vlog. Podívejte se na tu krásnou krajinu okolo Vejvanovského lesa. Co to tady šumí? Čau. Hej, co to je? No, já ti řeknu, co to je. Ty a tvůj les. Ne, to není náš les, je to obecní les. No, Je to dobrý. Jakoby to je, si dáme malý vlog teďko. ono to je u nás docela složitý, protože oni ty části jsou různě stejné. Třeba tohle z toho patří obci. Za námi, za námi, tak to patří zase jiným lidem. Teď si nepamatuju asi, no prostě. Ty toho víš mnohem víc než já. Jo. A to já jsem, Tamhle úplně vzadu, tamhle, jo, tam vzadu, jsem úplně vzadu, no. tam je zase, Tam je někde louka, myslím. tam je, myslím, že i Jardovo dědy les. Jo, můžeš dát když tak, když tak říct kanál Jardy, pokud má. Ty vole, jo, má. Já to stejně vypípám. Nic. Má, měl by mít a, Jo? Já myslím, že má něco kolem 32 odběratel. no, jak se to vůbec nezapoví. A No, tak naše slavná cesta. Ach, My jsme jo. si vážně museli vybrat tu nejlepší cestu, co Vojto. No že jo, v křoví s trnama, že? Profík se pozná. No že jo. Hoší. Ajaj. Tohle ty to nepřijde? Já tady mám v rozkroku toto. Jau. Tak trošku, no, ty vole. Jo, sorry, už jsem 3krát pít. No že jo. Takže už žádný, jasný. Ty, tak já to vypípám, já budu pípat. Ne, já nechám ty, víš co. Ale teď už musíš jenom pípat, jasný? Jo, super, zahrajeme se na pípáka. Ne, vždycky, když řekneš něco takového, tak místo toho řekni cenzura. Proč? Protože je to víc vtipný. O, cenzura. Ježiši, tady je hrozný světlo. No, jakože jsme si vybrali celý ten čas. Je dobrý čas, hodně dobrý. Že? Pojďte, Jako já myslím, že tohle je ideální. Doprava. Co? Doprava. Doprava? OK. Jo, Jo, tamhle už je cesta, jo. Ne, to mi volá, i když půjdeme rovně, ale... Snad tenhle vlog zveřejníme. Jo, snad, jestli nebudeme úplně jako cenzura a nebudeme říkat sami prostý slova. No, že jo. Doleva a tam je cesta. Jo, tamhle, jasně. Jej. Ta cesta je mnohem dál, než jsem si myslel. Ty budeš říkat cenzura a já pít. OK. To zní dobře. To zní velice cenzura dobře. To musíš takhle. To zní jako plán. Ne, to musí takhle. To zní velice cenzura dobře. A když tak, Vojta vám hodí? Kdybyste chtěli nějaký kanál, kamarádů? No. Vojta hodí do popisu. Počkej, ale musíš mi s tím pomoct, prosím tě, jo. Já mám jako 7 odběratelů a jako jakože do popisku videa dávám akorát nějaký to sdělení občas, no. Tak když to tak v tom sdělení řekněte tý. Tak v tom sdělení vám Vojta sdělí. Napíšu tam prostě, jak se jmenujou ty kanály a vy si to opište nebo skopírujte, nebo já nevím. A nebo si prostě to vyhledejte. Nože. A dejte určitě odběr. Jo, děkuji. Jsou to super kusí. Jo. I Vojta, takže jo. Jako no, já jsem asi ze třídy ten nejnoobovější youtuber. No, malý slovníček noob znamená prostě nula nic.
pro jakože... Úplnej loser, prostě Přesně tak. totální. Přesně tak. Jako nevíš o někom, kdo by měl z naší třídy míň odběratelů než já, nebo aspoň stejný počet. Ty co nenatáčí. Uh, Hej, může Rex. to jo, no. Rex je jakože, přeložíš to. Rex. Jo, get wrecked, když to dám úplně do doslovného překladu, tak to znamená nechat reagovat. Honzo, proč říkáš nechat reagovat? No je sláva, že get Rex, protože Nechat reagovat. no jakoby on to znamená jinak, jakoby něco jiného. Ono to znamená jakože... To je jakoby get No Rex. jakože my to používáme jako setřel jsem tě, nebo tak nějak. Get ta- Rex znamená jakoby, Neznamená používáme to tak. no. Jo, kámo, tam je úplně suprová louka, tam se podíváme. Takže tudy spolu vlastně jdeme poprvé. Takže nejsme teplí, jo? Já vím, ale tudy my dva jdeme poprvé, jakože společně. No, jakože... Protože vždycky jdeme třeba na... smyslu, jo? Přesně Kdybyste tak, někdo přesně pochopil tak. blbě, tak jste píp. Honzo, to říká ten pravý, který když já něco neřeknu úplně doslovně, tak už si, když o něčem mluvím a potom řekl, no to je hodně dobrá věc. A ty už seš prostě, Ty mluvíme, to prostě píp, to nedá. cenzura. Get wrecked. Jo, hele. Ty vole, Te- nesvítí to tady? Ty vogo. Kámo. Pokračujeme, jenom jsem tady Honzovi něco vysvětloval. Vy to nejspíš nevidíte, ale já stojím teďko na takovém hrbu, který vyznačuje hranici. Tady jak je to? Honza stojí na pozemku někoho úplně jiného, než toho, na člověka, na kterýmu patří to pole, na kterým jsem já prostě. Tady je takové jakoby hrbol. No tady je hrbol, ale vy to nejspíš nevidíte. Pokud ano, dejte like a like napište, že... Dejte like a možná i odběr. Honzo, já kopíruju gamera! No. Promiň gamera! Musíme se začít modlit. Vojto je hnusnej kopíraj. Velký gamer, máš to dobré playmatu. Jo. Sorry, že tě Vojta kopíroval. Ne. Vojta tě nechtěl kopírovat. Prosím gamere, odpust, že jsem skopíroval na video to, co ty používáš. Prosím, odpust mi. Amen. Amen. OK, můžeme pokračovat. Tak jsme se pomodlili. Jdem tudy, ne? Ať má takový trošku svír. Jo, to jo, no. Tamhle je posed, ale na ten radši les nebudu. Já jo. Mi půjč mobil. Tak to seš sebevrah. Ne, maximálně, že bych tě natočil ze spoda. Hele, Píšo, A nevíme, komu to patří, tak určitě Vulkáne, tenhle posed sice nebývá zamčený a bývá přístupný normálně, jenže ten už je v takovém stavu, že bych tam nedovolil ani pustit, že kdyby to byl můj syn, kdyby někdo byl můj syn a vážil by placno 5 kilo, já bych ho tam nepustil. Prostě ten by mohl vážit jak chce, ale... Jo, ale jakože tudy nejdem, ty vole. Kámo, Ty vole. No tohle to si dě... ten vlog bude asi hodně sprostej, jo? Ale nebude, ty to přece pípaš a já No cenzuruju. já to pípám a když to nevypípnu, tak to nedořeknu. A ty řekneš, ale ty přece říkáš akorát ty vo... No, Ale nedořekneš to, Říkám, přes... neříkám to. No. Ty jo. Jo. Ne, dopr, aby jsme byli jasní.
Jo, A jsme byli konkrétní. ne. Hej, Vojto, utáž Ne, pamatuješ? Natočím moje karate. Hoja! Kdybych to měl masku, tak tě nechám natočit mě, jak dělám to karate, no. No, to půjď. Ne, já nemám masku, moje identita je to nejcennější, co mám. A jo. Máš kapucu. Kapuca mi zakryje ksicht, ty píp. Darth Maul. Že? Hotový Darth Vader. No, že jo. Vojto, No. ty jsi takový píp, ty nejsi normální. Proč? Uvítal jsi vlog? Přece. No a? Ksichtem. Ksichtem tady. Tvým ksichtem. Ne, tvým. Ne, mým ne. Tak se potom koukáme, Tak se na to potom podíváme a když tak to já nějak se stříhám a v počítači tam dodám ty nějaký ten nápis a tak. Jaký ten nápis místo toho. Vem si tam Ale ne, já jsem nenatáčel svůj ksichtík. Myslím, že jo. Co? Já myslím, že jo. No, já se jdu na mobil, protože... Už natáčíme 11 minut, za chvilku končíme. Já jsem takovej píp. Jej. Ne, ty to nesmí. Co nesmím? Nech ho bejt. Víme tvojí vražednou schopnost, Honzo, nech toho žluťáska na pokoji. Honzo, všechen lid, který tě zná, ví, že jakmile uvidíš žlutou barvu ve tvaru motýla, tak se z tebe stává tvá druhá osoba. Je to ve Sword Joe. No, že jo. Jako poslední, Boss. no, boss fight. To já nebudu ani Vlogovací série. No. Hele, Pepa má vůbec, Josef CZE má vůbec nějaký seznamy, nebo na to kašle. Se na to kašle. Já mám akorát maňaskou školu vaření, ten seznam videí. Jo, když tak si koukněte, je to super makro. Jo, určitě. Já pochybuji, že na tohle video bude koukat někdo jiný než ten, co viděl tu maňaskou školu vaření, ale budíš, OK. No ale víš, co mě zajímá, ne? Jak třeba prostě se rozšíří ta tvoje publika na YouTube. Jo, to je docela zajímavé. Vlastně, no třeba odběrem a sdílením videí, ne? No to jo, no, ale to... Já občas sdílím nějaký to video. Já jsem sdílel třeba jedno gamerovo video na Facebooku. No to můžeš, jo? No jo, ty jo. No vlastně si to můžeš to, no. Jako dá se to zveřejnit takhle to, krásně. No na Facebooku, na Sdílet. Instagramu, na Skypeu to Můžeš může to- být. Navíc slavní youtubeři, i ty úplně nubovský, můžou si zvýšit popularitu tím, že třeba, nebo zvýšit Doleva, někomu jiným, doleva, rovně. komu už jenom minuta a konec. Takže tímhle bych to musel ukončit nejspíš, takže určitě dáme druhý díl, jak se vrátíme do vesnice. Takže doufám, jo, může se to sdílet tím, že na svém kanálu natočí, jako přidají to do nějakého seznamu videí, ne? No, jakože může tam být třeba, že tam máš složku oblíbená videa. Jasný. Můj ksich může A nebo- natáčet. Jo, jasný. Můžeš to To je, doufám, že se vám let's play líbil, pokud ano, zanechte. Odběr. Kurník! Let's play! Pokud se vám vlog líbil, dejte like, dejte odběr a zatím Odběr. čau!